Ahoj, moje jméno je Honza Mašek a dneska jsem tady proto, abychom se zeptali, o čem bude další snídaně Brain & Breakfast, tentokrát už říjnová. Dneska je tady se mnou Sara. Saro, ahoj. Ahoj. O čem, prosím tě, bude snídaně Brain & Breakfast s tebou? Je to skvělá otázka. Bude to ovšem od archeologie až po umělou inteligenci, což chápu, že je trošku široký záběr, ale vlastně já se snažím k té vědě i k té jako popularizaci vědy přistupovat jako multidisciplinárním způsobem. A já jsem původně archeolog, který už nějakých 7 let pracoval ve startupech jako různýho technologického jako vzezření a jako pointy. A vlastně vidím, že jako technologie jsou super, inovace jsou super, umělá inteligence je naprosto jako zásadní technologie, která změní to, jak jako žijeme naše životy, tak jak to bylo s parním strojem, nebo s elektřinou, nebo s písmem, nebo s ohněm. Aby jsme vzali jako trošku paralelu z té archeologie, aby to mělo jako nějaký smysl. Ale jako hodně často se to buď neškáluje, nebo se to využívá blbě, anebo se to neumí dobře přeživejkat té veřejnosti. Takže jako, o co já se snažím je, aby ty technologie, které teda máme, aby se nějak jako smysluplně využívaly, ať už je to něco jako chytrá karanténa, nebo ať už je to strojové učení v medicíně, nebo ať už je to personalizovaná výuka ve školách, tak aby se nějak jako by zkombinoval ten vysoký nadhled, který my můžeme mít z té historie a z té archeologie, s těma cutting edge technologies, který máme a kde jsme apropo v Čechách na to hrozně talentovaný, akorát se neumíme ve světě prodat. Takže všechno od českého PR ve světě až po archeologii, až po umělou inteligenci, všechno tam bude. Super, já se moc těším, takže od ohně k umělé inteligenci, vy se těšte, a mějte se krásně a určitě se registrujte buď to na místo, odkud budeme vysílat přímým přenosem, nebo na místa, kam vysíláme. Mějte se krásně, své rodiky. Díky moc, ahoj. Budu se těšit. Naschledanou. We'll be right back.